Vajíčka k pojistné hydroizolační vrstvě. Připravené okapničky k pojistné hydroizolační vrstvě. Okapničky jsou obvykle kratší a celkově drobnější, nežli klasické okapnice instalované přímo pod krytinu. Okapničky slouží k ukončení pojistné hydroizolační vrstvy. Toto ukončení je předepsáno normou ČSN 73-1901, kde je výslovně uvedeno, doplňková a pojistná vodotěsnící vrstva musí být ukončena na tuhé podkladní konstrukci s tvarem okraje, umožňujícím bezpečný odkap vody, například oplechování s okapnicí podle ČSN 73-36-10. Příklad tvaru okapničky k ukončení pojistné hydroizolační vrstvy na okapové hraně střešní roviny. V sortimentu společnosti Lindab naleznete tyto okapničky pod označením FOTP. Před samotnou instalací okapničky k pojistné hydroizolační vrstvě změříme její délku od ohybu k zadní hraně, v tomto případě 150 mm. Na krokvi si definujeme přesah okapničky přes krajní hranu krokve. Přesah je důležitý hlavně pro navazující práce. V tomto případě jsme přesah stanovili na 30 mm. Zároveň si na krokvi označíme vrchní hranu konec okapničky. Tuto míru si přeneseme i na druhý konec střešní roviny. Linii konce okapničky přeneseme pomocí brnkačky na všechny krokve střešní roviny. Definujeme si směr, z jakého budeme instalovat okapničky. Obecné doporučení zní, že aby okapnice působila líbivě lidskému oku, zvolíme směr překrytí okapnice přes sebe, takzvaně po směru, aby nebyly viditelné spoje ze strany, ze které nejčastěji na okapnici vidíme, například příchod k domu odvrat. V našem případě začínáme od úžlabí. Příchod k naší střeše je vpravo. Úžlabí je potřeba okapničku upravit dle konkrétního tvaru úžlabní krokve. Okapničku zarovnáme s naznačenou linií, horní roh okapničky směrem do úžlabí zarovnáme s osou úžlabní krokve a tuto osu přeneseme na okapnici. Dle naznačené linie nepotřebný kus okapnice odstřihneme. Okapnici přikotvíme hřeby s plochou hlavou, takzvanými lepeňáky. Pro napojení další okapničky si již nainstalovanou okapnici vždy v místě napojení upravíme. Tato úprava slouží pouze pro lepší a snazší možnost napojení a zároveň nám zvýší tuhost celého spoje. Jedná se o jednu z možností napojení. Tyto detaily jsou obecně předmětem klempířských postupů a norem. Druhou a další napojované okapnice si také u hrany napojení upravíme, a to nastřižením od vrchní hrany okapnice. Napojovanou okapničku nasuneme na stávající okapnici a nastřiženým páskem zajistíme. Okapnici srovnáme a zafixujeme hřeby. Na poslední díl okapnice si vyneseme hranu roviny vnější štítové hrany. Pro lepší vynesení této hrany můžeme použít pomocnou lať. Od naznačené hrany okapnici ještě prodloužíme o cirka 50 mm pro vytvoření zpětného ohybu. Obě linie si v celé šířce okapnice naznačíme. Okapnici zastřihneme podél naznačených linií. Ostrou hranu začistíme ohybem. Pomocí plochých kleští, placek, ohneme konec okapnice dle naznačené linie kolmo vzhůru pro vytvoření zpětného ohybu. Pozici okapnice ještě finálně zkontrolujeme za pomocí latě a okapnici ukotvíme. Na následujících obrázcích lze ještě vidět dva různé přístupy napojení okapnic. Jednoduché přeložení cirka 20 až 30 mm
nebo celkově pevnější spoj s přeložením a přehnutím. Z důvodu následných prací, například pohledového podbednění krovu ze spodní hrany, instalujeme okapničku k fólii tak, aby byla kousek přetažena od vnější hrany krokve. V našem případě jsme ponechali odskok 30 mm. Vnější hranu krokve si naznačíme na vrchní stranu okapničky a tuto linii přeneseme za použití brnkačky po celé délce okapničky. Pokračujeme v instalaci okapničky od úžlabí na hranu druhé střešní roviny. Okapničku je potřeba opět upravit dle konkrétního tvaru úžlabí. Okapničky je potřeba v úžlabí spojit s přesahem přes hranu úžlabí, je tedy potřeba tyto přesahy na druhé okapničce připravit. Okapničku podsuneme pod již zafixovanou část. Okapničku opět zafixujeme.